Co? Snaha o okop. To jste řekl úplně naprosto přesně. Jo, jak se vám leží, dobrý? Nebolej záda, tak furt špatně, ale mě se leží špatně i v posteli. A i v posteli, když chcete madračku doníst. Ne, dobrý. A bude vás tady něco chránit, že? Bude, to chrání. Tady to listí, co se tam nasypal, tady ta blamáž, tam nebude. To můžete přespat Ježík akorát. To, že jste tady dal kousek... Maskování. Jo, to je výborný maskování. No, to za to jste přišel sám, nebo tady to poradil. Při prvním výstřelu, který na vás půjde, tak by vás to praštilo po palici, ta břiza. Výborně, tak si to spravte, jo, jedeme. Jo, jdu na to, provedu. No. Já se musím zvednout první, ale... Ale záda zase. Vám mi bylo v záde. Chcete masáž ještě. Co tady děláte zas? Hledáte poklad? Na nohy. Na nohy? To už vypadá na studnu skoro, člověče. Co je to tady za bordel? Kdo vám řekl, že máte měst? Kdo vám to řekl? Co? Nikdo. Nikdo, a proč jíte? Co máte dělat? Upravovat zákupy. A proč to neděláte? To jsem se chtěl posilnit. Nezajímá mě, co jste by chtěl. Tak si akorát prokrojte břuch a odkrojte ruce a nebudete nic dělat.